Vojta v akci. Tak to něco dělá, ne? Teď se pracuje. Ale to zase... To bude ale na dlouho. Je něco jako chytrý, ale není lepší si tam na žebřík. To by bylo moc jednoduché. No jo, no, Pražák. No jo, no, Pražák. To by to chtěl asi možná už odpoutat stavit. No jo, však on už jde pro kříž.